Setkání mužských sborů na podluží je putovní přehlídka, kterou každý rok pořádá jiná obec tohoto regionu. Díky tomu vždy dostane odlišný náboj a odehrává se v různorodém prostředí. Letošní 18. ročník hostila obec Josefov. Ta je známá svou pohostinností a uměním uspořádat dobrou zábavu. Nacházíme se v Josefově na výletiště pod Zeleným a koná se tady tradiční setkání mužáckých sborů na podluží. Je to akce putovní, každý rok se koná v jiné obci. A letos mají mužáci výročí 18 let, takže jsou plnoletí. Dneska je tady 15 sborů, prakticky od Lanžota až po Mutěnice. Krásné mužácké zpívání pro milovníky těch mužáckých písniček. To mužácké zpívání patří k pokladům a ke klenotům podlužejí, a nejenom podluží, ale celé Moravy a celé naší republiky. Dnešní akce je takový, že se vlastně setkávají mužáci tady na podluží. Letos přilo 15 zborů, chybí Dolní Bojanovice, které se omluvili, že toho měli hodně. Jak náročná je příprava tady této akce? Tak prvotní příprava vlastně vychází vždycky každého mužského sboru, který ten rok tady toto setkání pořádá, takže ten prvotní impuls byl vlastně od paní Klubusové, která vede naše mužáky. No a pak jsem se k tomu přidala já, mě oslovili jako moderátora a tak jsme to celé nějak skloubili organizačně dohromady. Jak se cítíte v roli moderátorky? Jsem trošku nervózní, občas se přebrebnu, ale to je asi normální. Přehlídku zorganizoval místní mužský sbor ve spolupráci s obcí Josefov. My se na to připravujeme už půl roku. První ve sklepě, potom ve sklepě, no a na závěr tady. Ne, tak jako samozřejmě je s tím spoustu spojené práce tady kolem toho, že je to zázemí udělat. Největší jako problém je, protože Josefov je malá vesnice, takže kdyby nevyšlo počasí, tak by byl problém. Už jsme přemýšleli, že tady uděláme obrovský stán, že koupíme plachty a tak. Naštěstí nám to pán Bůh dopřál takové počasí, takže je to super. A jakože to, ta práce kolem toho je samozřejmě, ale tak my to děláme takové od srdíčka, z radosti. My jsme teda takový, jakoby, já bych řekl, dobrý kolektiv, že se pořád špičkujeme a celkem jakoby, to jeden druhému zkouší něco udělat takové, aby to bylo takové veselější. Takže já myslím, že jsme velice dobrý kolektiv. Jo. Mužácký sbor z Mikulčic v této sestavě funguje? No, v podstatě 40 let. Oficiálně právě letos máme 30. výročí oficiálního vzniku. Dnešní setkání je v Josefově, to je docela pohostinná obec. Vystupujete tu rádi? Tak já osobně mám k Josefovu velký vztah, protože hlavně odtuto pochází moje maminka. Já mám tady vinohrady, mám tady spoustu kamarádů, trávil jsem tady prázdniny, takže já jsem takový 70% Josefák. Patnáctku sborů doprovodili cymbálové muziky Galán a Břeclavan. Fungujeme od roku 1993, víceméně průběžně, počet členů se pohybuje mezi 18 a 20, na vystoupení nás jezdí zhruba 12-14, podle toho, jak se sejdeme. Dneska je nás teda méně, nějakých 10-11. My zpíváme staré věci, které jsou vlastně ze starých zápisů, nespíváme vůbec žádné novotvary.
Přehlídka vznikla také za podpory Jihomoravského kraje. Tady tyto akce jsou pro nás hrozně důležité, protože v podstatě vyjadřují naši identitu. Vyjadřují to, čím tady na Jižní Moravě jsme a co děláme a jaký je ten náš vlastně každodenní život. No, takže z toho důvodu my tady tyto prvky této kultury rádi podpoříme i napříč teda celým zastupitelstvem, nejenom jako Rada Jihomoravského kraje.